friends, I can't speak English very well, so I have to speak in Czech. Dobrý den. Rok 1992 vzniká Evropská unie. Pojďme se zeptat, co na to občané. Evropská unie! Forever! V roce 2004 se stala členem i Česká republika. Zeptejme se, co na to občané. Nevíme. Také jsme podpořili Schengenskou dohodu a už můžeme cestovat bez pasu. Co na to turisté? Hlavně nesmíme zapomenout cestovní pas. Ale to už přece nepotřebujeme. A po pár letech jsme podali pomocnou ruku Řeku. Co na to Řekové? Jak se budete tvářit dále, to záleží i na vás.